Tuto zkušenost přeji všem. Jednoho dne se ocitnout mimo svůj domov. Nemyslím tím hned mimo svou zemi, ale v každém případě mimo své známé prostředí a svůj skleník. Ponořit se do kompletně jiného světa a v tomto světě si vyzkoušet, jak se žije cizinci. Právě v ten moment se začneme dívat na cizince jinak. Poselství biskupa Pierre Claverie je pro nás výzvou. Jeho život a smrt přinášejí světlo do zásadní otázky setkání s druhým, který je jiný. Napsal, čím dál více a všude lidé různých ras, kultur a vyznání jsou povoláni k tomu, aby spolu žili. Násilí je blízko tam, kde skupiny lidí žijí vedle sebe, bez toho, aniž by komunikovali. Nedorozumění se rozvíjejí na úrodné půdě neznalosti a pohrdání druhými. Je tedy neodkladně nutné pracovat na tom, aby se setkávání v respektu a důvěře stalo možným. Pierre Claverie se narodil 8. května 1938 v Alžírsku ve čtvrti Bab El-Oued ve francouzské rodině, která už po 4 generace žije v Alžírsku. Jednota jeho rodiny mu přinášela lidskou a duchovní rovnováhu. Zdědil po své mamince radost ze života a po svém tatínkovi ráznost. Během více než 40 let s neuvěřitelnou pravidelností a navzdory svému velkému vytížení udržoval každý týden korespondenci se svou rodinou. V té sdílel nejen detaily svého života, své reakce na události, ale také svoji víru, modlitbu a duchovní život. Stal se dominikánem a byl vysvěcen biskupem Oranu. Byl usmrcen v atentátě v roce 1996. Mohamed Bouhiki, mladý muslimský přítel, který pro něj jel na letiště, zemřel spolu s ním. Inspirován tímto přátelstvím, dominikánský mnich Adrián Condiach napsal divadelní hru Pierre a Mohamed. Monolog, kde herec hraje střídavě obě dvě role. Ve hře se objevují texty a homilie biskupa Claverie a slova Mohameda. Hra měla více než 800 repríz. Jejím cílem je vzdát hold přátelství Pierre Claverie s mladými muslimy, s Alžířany. Přátelství, které šlo až do extrému. Vyrostl v tomto Alžírsku. On, malý Francouz. Nerozumím tomu, jak může tuhle zemi milovat, když vidí, jaká dnes je, jak ji může milovat do té míry. Že nás neopustí, že se nevrátí do Francie. Jak může člověk milovat nemocnou zemi, která trpí a zžírá se? To je pro mě tajemství, Pierrovo.
Možná proto, že jsem ignoroval druhého, nebo že jsem popíral jeho existenci, jednoho dne se překvapivě projevil. Objevit druhého, uznat jeho existenci a přizpůsobit se mu, to se pro mě stalo posedlostí. S největší pravděpodobností právě tohle stálo na počátku mého řeholního povolání. Jinakost se stává velkou otázkou jeho života, poněvadž během prvních 17 let svého mládí žil vedle druhého, aniž by ho viděl. Vedle druhého muslima, druhého Alžířana. A začal se měnit. Když v 18 letech opustil Alžír a šel studovat na univerzitu do Grenoblu ve Francii. Tento odchod z Alžírska je pro něho určité zranění. Ztrácí své původní prostředí, srdečné Středomoří. Přichází do Grenoblu a říká, tady pořád prší. Pak také objevuje spolitizovanou univerzitu, kde jeho nevědomost koloniální reality je náhle převrácena mladými studenty a dokonce i profesory, kteří mají politické postoje. Toho přivede na vnitřní cestu, kde se spřádá jeho řeholní povolání s lidským povoláním osobního rozvoje. Vstoupil do dominikánského řádu, byl vysvěcen na kněze a vrátil se do Alžírska. Bylo to v době, kdy většina Evropanů, kteří byli v Alžírsku usazeni více než 150 let, musela tuto zemi opustit. Více než milion lidí, kterým se přezdívalo Černé nohy, muselo za mnohdy obtížných podmínek překonat Středozemní moře. Po 4 letech bojů mezi Frontou národního osvobození a francouzskou armádou získává Alžírsko v roce 1962 nezávislost. Tyto boje přinesly mnoha lidem smrt a docházelo k atentátům, mučení a masakrům, jak v Alžírsku, tak ve Francii. I církev v Alžírsku v té době prožívala převrat. Ze dne na den z kostelů zmizeli lidé a Pierre Claverie tuto dobu velkých změn na místě prožil. Byl si blízký s monsignorem Teissierem, tehdejším biskupem v Oranu, a spolu s ním a s dalšími se jako teolog podílel na reflexi církve, která musela nalézt smysl své existence, převážně muslimské zemi. Pokud nechceme zastávat myšlenky proselitismu, tak na otázku, jsem tu proto, abych tě změnil. Co na to odpovíme? Bylo třeba zásadního zamyšlení nad tématy, jako je přátelství, svědectví, společné přebývání. Plně vstoupil do projektu naší církve v době kardinála Duvala, který určoval směr stejně jako druhý vatikánský koncil, tedy abychom byli církví, která je pro společnost znamením. Je pense que l'église en Algérie est marquée par cette condition de Myslím, že církev v Alžírsku je poznamenána svým minoritním postavením. Ze 40 milionů obyvatel je nás křesťanů tak maximálně 30 tisíc. C'est bien tout. Pierre Claverie se spolu s libanonskými řeholnicemi Nejsvětějšího srdce učí arabsky. Studuje islám a navazuje přátelství s mnoha alžírskými muslimy. V roku 1973 je jmenován ředitelem diecézního studijního centra Glisin v Alžírsku a dokonce učí arabštinu Alžířany. V roce 1981 je po monsignoru Teissierovi vysvěcen biskupem v Oranu. Vedle všech svých povinností si přeje zůstat řeholníkem a nevzdá se služby dominikánského kazatele. Svou dovolenou tráví udělováním duchovních cvičení
a každý měsíc píše úvodník do časopisu Oranské diecéze. Také se aktivně účastní společenského a politického života. Naše kostely byly prázdné a fary už jsme nepotřebovali. Postavil se k tomu aktivně a řekl, ale to je výborné. Uděláme z nich místa služby a setkávání. To byl jeho výraz, místa služby a setkávání. Tedy místo toho, aby naříkal nad tím, že už nás není tolik, obrátí celou záležitost a snaží se z ní dostat něco pozitivního. Stále nám říkal, nejtěžší je první krok. Zapamatovala jsem si i jeho výraz vyjít ze sebe. Říkal nám, vyjít je třeba vyjít z nás samotných. Mít otevřené dveře a pak vyjít ze sebe. Slova, která řekl, se okamžitě stala znamením pro intelektuály z Oranu, kteří v něm poznali nejen biskupa, který má na starosti komunitu křesťanů na západě Alžírska, ale také člověka, který se zamýšlel nad alžírskou společností a vývojem světa. Věřícího, který uměl objasnit svou reflexi nejen díky své křesťanské identitě, ale také tím, že žil v arabsko-muslimském světě. Díky své zkušenosti s uzavřeností, s krizí a s rodem individuality jsem dospěl k přesvědčení, že lidstvo nemůže existovat jinak než v mnohosti. Jakmile začneme předstírat, že jsme vlastníky pravdy, nebo začneme hovořit jménem lidstva, v katolické církvi jsme s tím v historii učinili smutnou zkušenost, upadneme do totalitarismu a výlučnosti. Nikdo nevlastní pravdu. Všichni ji hledáme. Nevlastníme Boha. Nevlastníme pravdu. Potřebuji pravdu těch druhých. Stál si za svými názory, byl křesťanem, biskupem, teologem. Věřil, že Kristus dává v plnosti přístup k Bohu. Ale chtěl říci, že pochopení toho, co nám bylo dáno, je proces. Stejně jako my sami jsme na cestě, možná stojí za to podívat se na cestu těch ostatních. Zajímavé je, že nám ukazuje, jak muslim, který kráčí vedle něj, mu také přináší poznání toho, jaký je Bůh. Když se dívám na historii spásy, když vidím Boží pedagogiku v doprovázení jeho lidu, není to nikdy všechno nebo nic. Není to nikdy ano nebo ne. Není to nikdy dvojková situace jako v logice. Je to vždy doprovázení, společná cesta. A to i tehdy, když Ježíš doprovázel své učedníky. Nebylo to úplně v začátcích, kdy jim položil otázku, pokládáte mě za Mesiáše? Tak teď jste mými učedníky. Povolal je a postupně po nich žádal, aby ho uznali. Vedl je k tomu, aby ho uznali jako Mesiáše. Toto doprovázení se dá tedy přeložit jako přátelství, bratrství a vzájemné dotazování, které vede také mne jako křesťana k tomu, abych hledal, jak prohloubit své zakořenění v Kristu. Podle mne křesťanům přísluší učinit svou víru slyšitelnou tím, že naslouchají otázkám, které jim islám a muslimové kladou. Díky těmto otázkám může rozebrat myšlenky, které již dříve přijal, a umožnit tím, alespoň v lidské rovině, společný prostor otevřenosti vůči Bohu.
Řekl mi, že čas dialogu nemůže ještě začít, protože předtím je zapotřebí čas přátelství. Přátelství. Přátelství, které umožňuje opravdová slova, slova, která naslouchají, slova, která nepopírají druhého, nechtějí ho přesvědčit. To je důvod, proč přišel žít do Alžírska. Teď je ta správná doba, teď je to naléhavé. Do značné míry jsou vztahy mezi křesťany a muslimy konfliktní již odjakživa, od počátku jejich společné historie. Podle mého názoru je potřeba se dívat na historii tváří v tvář a vzít na vědomí obtíže, které máme na cestě ke vzájemnému pochopení, poslouchání a společnému životu. Přestože se tyto obtíže zhoršily v posledních letech, je naléhavé, aby se muži a ženy dobré vůle věnovali možná ne dialogu muslimsko-křesťanskému ve smyslu, že by se tento dialog dotýkal nejprve doktríny, porozumění, učení nebo obsahu víry jednoho nebo druhého, ale obnovenému setkání, pokusu o mírumilovné setkání. Zkoušíme to tam žít, je to trochu poslání naší církve. Pierre Clavry neměl idealistickou vizi islámu, na rozdíl od islamologů, kteří to pozorují z dálky. Rád říkal, ostatně jako já i jiní, nepotkáváme islám, potkáváme muslimy. To je velmi důležité. Islám je abstraktní, ale muslimové jsou zde. Ostatně druhý vatikánský koncil ve své deklaraci Nostra Aetate nemluví o islámu, ale mluví o muslimech. Pokud opravdu věříme, že Bůh se nám daroval, zjevil se a mluvil, vložil se do vztahu s lidskou realitou, s realitou světa, volá svou církev, aby činila stejné věci. Pavel VI. Ve své encyklice Ecclesiam Suam nemluvil o této realitě jinak. Řekl, že církev je stvořena pro rozhovor s celým světem. To je její přirozeností, jejím povoláním. Je povolána vytvářet dialog, tím se myslí začít rozhovor. To je to, co definuje křesťanskou realitu, poněvadž v nás přebývá Boží slovo. Boží slovo není nic jiného, než tento intimní rozhovor s Bohem, jenž je umožněný skrze ducha a jeho dech. Od roku 1991 do roku 2002 prožilo Alžírsko chmurné desetiletí. Volební proces byl zablokován armádou, aby se zabránilo nástupu k moci islamistům, kteří však získali velkou většinu. To je přimělo k zapojení do ozbrojeného boje. Tehdy začalo období vražd a násilí, mířené zejména na zástupce občanské společnosti. Policisty, úředníky, umírněné imámy, politiky, učitele, novináře, zpěváky a v druhé etapě i na cizince. Tradiční alžírský islám je islám bratrstev a pobožností. Ale po arabštění, které se vytvořilo po získání nezávislosti skrze profesory, kteří přišli ze Středního východu, rozšířilo myšlenky radikálního islámu. Tyto myšlenky našly příznivou půdu díky politické korupci a chudobě a islamismus si našel svoji cestu do mešit i do srdcí. Je to krize geopolitická, náboženská, je to krize identity, je to krize této oblasti muslimského náboženství, které se setkává s modernitou v jiné formě. A jako každá krize, může i tato vést k mutaci, proměně, stejně jako například krize v pubertě nám umožní stát se dospělými. Nebo může také vést k pokroucení, vrátíme se zpátky, protože máme strach z proměny, máme strach z otevření.
Počínaje léty 1991 až 1992, kdy se rozvinulo islamistické násilí, byl důraz kladen na něco jiného. Bylo to. Druhý má identitu, který mi uniká, a musím se umět postavit před tuto rozdílnost druhého. Nemohu muslimské komunitě nabídnout cestu vnitřní a duchovní obnovy, jako dělá křesťanská komunita od druhého vatikánského koncilu, nebo už 50 let. Tato náboženská tradice má svůj vlastní rytmus. Od počátku alžírského dramatu se mě lidé často ptali, co tam děláte, proč tam zůstáváte. Setřeste prach ze svých sandálů. Vraťte se domů. Domů? Kde jsme doma? Jsme tam kvůli ukřižovanému Mesiášovi. Kvůli ničemu a nikomu jinému. Jsme tam jako u postele přítele, nemocného bratra. Tichu, držíme ho za ruku, otíráme mu čelo. Kvůli Ježíšovi, protože to je on, kdo tam trpí, tom násilí, které nikoho nešetří, znovu ukřižovaný v těle tisíců nevinných. Kde by byla církev Ježíše Krista, Kristovo tělo, kdyby nebyla především tam? Myslím, že umírá, když není dost blízko Pánovu kříži. Řekl bych, že Ježíš se prostě stavil do trhlin, které rozdělují lidstvo. Tam, kde je odmítání, intolerance, trhlina. Ať už jsou to trhliny vnitru osob nemocných, zoufalých, osamělých, odmítaných, nebo trhliny mezi skupinami. Můžeme myslet na farizeje a celníky, nebo židy a pohany, na věřící a nevěřící. Ježíš se postavil do těchto míst a vlastně neudělal nic moc jiného, než že se tam postavil. To je poslední Ježíšova podoba za jeho života. Obraz rozpolceného člověka. Jedna ruka je uvnitř, druhá ruka je s tím, kdo je vyloučený. A svoje učedníky posílá do těch samých trhlin se stejným posláním uzdravovat a usmiřovat. Církev plní svoje povolání a svoje poslání, když je přítomná v trhlinách, které křižují lidstvo v jeho těle a v jeho jednotě. Proč zde zůstávat? A Pierre odpověděl, i kvůli životu jediného člověka, jako je Mohamed, stojí za to riskovat svůj život. Ví dobře, že zemře. Jak by ohnivá bouře, která řádí v Alžírsku a která neušetřila ani životy těch mnichů ztracených kdesi v horách, mohla jen tak bez povšimnutí přejít okolo tohoto silného hlasu, který promlouvá v rádiu a televizi. Jestliže Pierre musí zemřít, dovol, abych s ním byl v té chvíli. Pro Pierra, který měl tak rád přátelství, by bylo příliš smutné,
kdyby vedle sebe neměl přítele, který by ho doprovodil v hodině smrti. Smrt biskupa Claveryho a mého syna Mohameda byla znamením míru, pokoje a přátelství. Jejich krev, jejich těla byla roztrhána a pomíchána. Byli spolu smícháni a spolu pohřbeni. To je znamení od Boha, že jsme všichni Boží děti, křesťané i muslimové. To je opravdové znamení pokoje a přátelství. Prvního srpna 1996 doprovodil Mohamed svého přítele až do budovy biskupství. Tam je zastihl výbuch bomby. Pohřbu biskupa Pierra Claveryho se zúčastnilo mnoho muslimů, kteří mu přišli vzdát hold. Byl posledním, 19. z řeholníků a řeholnic, zavražděných v Alžírsku mezi 150 tisíci oběťmi krvavého desetiletí. Církev, která prošla touto tragédií spolu s Alžířany, se v této chvíli stala alžírskou církví. Zde jsou slova písně v arabštině. Svědčíme o tom, že není bytí než skrze lásku. Svědčíme o tom, že není života než v lásce. Svědčíme o tom, že není člověka než pro lásku. Svědčíme o tom, že není jiného Boha než láska. Zavraždili ho. Bylo to strašné. Chtěli ho umlčet, ale dnes promlouvá ještě víc. Zdá se mi, že je velmi důležité, aby ve Francii a všude, kde je to jen možné, navazovali křesťané a muslimové vztahy důvěry a přátelství, aby se snažili navzájem si rozumět a tam, kde to není možné, aby mohli aspoň hledět směrem ven, doufat, že jednou nastane nová budoucnost mezi křesťany a muslimy. Jedna naše přítelkyně, Oum El Rey, nám o přítomnosti církve a věřících jiných náboženství řekla: buďte malým kamínkem, který zabrání tomu, aby se brána islámu zavřela za ním samotným. Já silně věřím v setkávání. Věřím, že skrze lidi můžeme pochopit mnoho věcí. Můžeme se něco naučit z knih, ale nejdůležitější je osobní setkání u nás doma nebo jinde. Tady musí Evropa urazit kus cesty a myslím si, že pokud nezůstane Evropou otevřenou, Evropou, která má svoje hodnoty, tak bude také přinucena uzavřít se mezi zdmi, což dnes právě dělá, a to evidentně plodí násilí. Jedinou alternativou k násilí je setkání. Každý by měl mít aspoň jednoho muslimského přítele, protože pokud máte přítele, který je muslim, máte klíček, který vám umožní vstoupit do reality,
které nerozumíte, která vám připadá cizí, možná i hrozivá. Proto si myslím, že nemáme mít strach, že se máme odvážit k přátelství. Slovo měsíce je z Izajáše, kapitola 50, verše 4 a 5. Panovník Hospodin dal mi jazyk učedníků, abych uměl zemdleného podpírat slovem. On mě probouzí každého jitra, probouzí mi uši, abych slyšel jako učedníci. Panovník Hospodin mi otevřel uši a já nevzdoruji, ani neuhýbám nazpět. Pane, ty jsi přišel jako první, když jsme byli ještě daleko od tebe. Dej nám milost setkání s tím, kdo je jiný než my, a z něhož možná máme strach. Přijď v nás i v těch druhých odzbrojit veškeré násilí, uzavřenost, pohrdání a nenávist. Prosíme tě za církev v Alžírsku, aby mohla nadále být znamením tvojí lásky ke všem. Svěřujeme ti komunitu Šemanev a její přítomnost v klášteře Tibirin.